Dobrý den, jsme se sešli dneska v Libnici nad Sasavou s českou spisovatelkou Irenou Douskovou. A Ireno, proč jsme se tady sešli? Tak v Lipnici jsme proto, že tady prožil závěr svého života Jaroslav Hašek, tady i zemřel a tamhle kousek za námi je domek, kde to bylo. Jaký jste měla vztah k Haškovi, než se začala psát ten román? A proč právě o Haškovi? Tak těch důvodů, proč jsem nakonec se rozhodla napsat knížku, je víc. Ten, řekněme, racionálnější, věcnější je ten, že Hašek je jeden z mála českých světově opravdu slavných spisovatelů. Jeden z nemnoha a přesto vlastně k němu a k jeho dílu do dneška ten vztah je takový rozporuplný. Je vnímán jako problematická osobnost a i na Švejka, i mezi literáty a intelektuály v Čechách je jako spousta různých názorů a řada z nich je, nebo je vnímán kontroverzně, řekněme. Takže to samo o sobě pro mě bylo zajímavé téma a musím k tomu dodat, že pokud se o Haškovi mluví a píše, tak často se prezentuje především přes ty zábavné historky, jako vtipný vypravěč, recesista, opilec, pivní kumpán, a což je hodně zjednodušený pohled. To všechno je sice pravda, ale pohled je ty zjednodušený. A mně připadalo, že mu vlastně něco, řekněme, dlužíme. Tak to je jedna část těch důvodů. A ta druhá je taková osobnější a řekněme citovější. A to je vlastně proto, že jsem Haškovy knížky začala číst už v dětském věku, asi ve třetí, ve čtvrtý třídě si myslím, že to tak přibližně bylo. V podstatě omylem, že jsem si vytáhla z knihovny u dědečka knížku, která jeho povídek, Haškových povídek, jeden z těch výborů, a podle obálky a ilustrací jsem si myslela, že je to knížka dětská, protože ta obálka i ty ilustrace byly od Josefa Lady, to je teda samozřejmě ten, který pak tak slavně ilustroval Švejka, a kromě toho ale ilustroval řadu pohádek a dětských příběhů pro děti, takže proto jsem si to myslela, začala jsem knížku číst, zjistila jsem, že to asi úplně nebude pravda, že to pro děti není, ale přesto mě to nesmírně bavilo a zaujalo a postupně jsem přečetla těch knížek víc, nepřestala jsem ho číst a zajímalo mě, nebo už tehdy mě fascinovala hlavně jedna věc, že ty povídky jsou sice na jednu stranu, že je to velká legrace, ale zároveň je v nich přítomen i nějaký takovej trochu skrytej smutek. A začala jsem se zajímat i, nechci říkat ještě nijak samozřejmě vážně a do hloubky, ale zajímal mě Hašek jako takový. Hledala jsem si po časopisech jeho fotky a viděla jsem, že všude se tváří strašně vážně, nikdy se ani neusmál. A tak mě to nějak všechno dohromady vrtalo hlavou a potom mnohem později v dospělosti, kdy už sama jsem psala knihy, tak ten zájem přerost, ten pocit, že bych se měla pokusit o něm napsat. Trochu jiným způsobem, než jak bývá prezentován. A je to pravda, je ta představa Haška v knize je trošku jiná, než možná veřejnost zná. Je to taky možné. Vím, že kvůli psaní romanu jste důkladně prostudovala jeho biografii, dokonce několik jeho biografií. Změnil se vaše vztah k němu? Vztah se asi nezměnil. Samozřejmě to pro mě byl důležitý zdroj informací, ale protože jsem se o něj zajímala už dávno předtím, tak tím vším, co jsem potom přečetla, jeho biografie, vzpomínky pamětníků, dobový tisk a tak, tak ten obrázek se spíš jenom v nějakém smyslu doplnil. Nejpřekvapivější pro mě možná bylo, co vyplynulo třeba z četby jeho korespondence, zejména tý, jak si psal se svou první ženou Jarmilou,
tak z toho, co se dochovalo, tak tam mě vlastně překvapila i jeho citlivost a takt a určitá jemnost. Třeba dejme tomu, vybavuje se mi jedna pasáž, kdy se s ní píše o tom, ona měla, Jarmila, nějaký vlastní literární ambice, potom později i vydala nějaký knihy pro děti, takže tam se jednalo o verše, o její básně, který evidentně mu poslala nebo dala k posouzení a k tomu, jestli by je mohli někde uplatnit nebo mohla uplatnit ještě někde jinde. On vlastně jí tam velmi kulantně a taktně, citlivě jako odmítá, ale nejde jenom o to. Prostě tak tahle ta stránka jako jeho pro mě byla do jisté míry překvapivá a zajímavá. Z mého pohledu není Hašek dějina důležitá postava v romanu. Myslím si, že, nebo cítím, že ta hraje velice důležitou roli taky ta nová Československá republika. Je to tak? Je to tak. Jsem ráda, že se na to ptáte, že se o tom zmiňujete. Vždycky mě potěší, když mám pocit, že někdo tomu textu porozuměl tak, jak já jsem ho myslela. Samozřejmě ten román není biografie Haškova, není to biografický román. On tou hlavní nebo jednou z hlavních postav určitě je, ale důležité místo tam mají ještě další, ať už je to ten Bondy nebo Němec Bém a další figury, a je to přesně tak, že mi šlo i o zachycení, řekněme, republiky a toho malého městečka, kde se to odehrává, jako je ta Lipnice, a který je vlastně svým způsobem dodnes. Takovýhle malý města jsou pro Čechy typický doteď, tak vlastně o zachycení atmosféry a života v tom místě v určitém bodu zlomu, kdy se něco měnilo, měnil se režim, což jsme předtím i potom mohli zažít ještě mnohokrát, tak i to mě zajímalo. No, to může možná překvapit jako čtenáře španělské v tomto případě, že opravdu nevždy je Hašek ta hlavní postava, že je ty ostatní postaví Žid, Němec, učitel, katolický farář, mají taky opravdu velkou roli a že občas oni z mého pohledu jsou důležitější, protože můžete jako ukázat pestrost té republiky, jak se žilo v té době. Tak pro mě to všechno souvisí, že oni dohromady vytvářejí jeden příběh, který jsem chtěla vyprávět. A vlastně mě napadá, to jsem ještě zapomněla zmínit v souvislosti asi hned s tou první otázkou, že když jsem říkala, že dodnes existuje rozporuplný vztah k jeho dílu, zejména teda ke Švejkovi, o tom hlavně se asi bavíme, tak že se vlastně opakovaně objevuje takový názor, nebo ty lidi, kteří ho nemají rádi, tak jako kdyby tomu Švejkovi a potažmo Haškovi měli za zlý veškerý vady českého národního charakteru, což je samozřejmě nesmysl. V knize Hašek se snaží přemluvit svého kamaráda Bondyho, aby se přestěhovali do Španělska. Cituji: "Pojď se mnou, Sevilla, Granada, Barcelona, tomu já říkám jich, to by nám udělalo dobře." Je to podle pravdy, jako je to, on měl nějaký zájem, pokud víte, o Španělsko, dokonce i o to, jako by se odstěhoval z Libnice do Sevilly například? Tak tenhle ten detail jsem si nevymyslela, existuje ve vzpomínkách zachyceno, že o tom občas rád mluvil, ale myslím, že to Španělsko, že ta představa už v té době, on sám dobře věděl, že ta představa není reálná, že na tom zdravotně ani jinak není tak, aby se tam ještě někdy mohl vydat, že to byl takový ten sen, ke kterému se vztahoval vlastně i v bídě toho svého špatného stavu už v tu dobu. Takže on i tomu Bondymu to tam říká spíš jako je to taková hra mezi nima a asi už jako dobře tuší, že se to nikdy nestane, ale nevymyslela jsem si to, mluvíval o tom. V románu hlavní postavy jsou muži, až výjimku té jeho druhé ženy, Šury. Oproti tomu ve vašich textech většinou máte jako takový ženský hlas nebo dokonce intimní ženský hlas. Byla těžká ta změna rejstříku?
Já to nevnímám vůbec jako změnu, protože je pravda, že v řadě mých knih ta vypravěčka je žena, nebo tam ženy hrajou důležitou roli, ale v jiných zase ne, takže to asi není něco, co by pro mě bylo nějak klíčové. Na tom vždycky by mě zajímalo toho hrdinu nebo hrdinku. Vybírám podle toho, o jaký příběh se jedná, o čem vyprávím, čili jaké postavy tam potřebuju, a tady to vyplynulo z logiky věci. I když kromě Šury, že je tam možná jedna důležitá žena, byť se tam nevyskytuje, je jenom tak tušená v pozadí, a to je ta první žena Jarmela, mm-hmm, který už jsem se zmiňoval. A proč název Medvědí tanec? Mm-hmm. Tak ten název má vlastně se tam, proč jsem se ho vybrala, má to několik rovin. Jednak se tam objevuje ta příhoda s vinárny Montmartre, kam Hašek pravidelně chodil. Mimochodem teda jí navštěvovala spousta dalších známých literátů, jako Egon, Erwin, Kiš a mnozí další. A kde bylo takové vyhlášené půlnoční číslo, že tam se teda taky vyskytovaly ženy, ale spíš v úloze těch tanečnic a společnic. A byla tam slavná pražská postava, tanečnice zvaná MK, MČ Revoluce, která o půlnoci vždycky zatančila s některým z hostů, kterého si vybrala a který se oblékl do medvědí kůže a spolu tančili. Takže o té příhodě se tam konkrétně zmiňuje, ale samozřejmě ten název má i symbolickou rovinu nebo několik. Ještě k tomu řeknu, bylo známý, že existovali různí medvědáři a komedianti z východu, ať už romský nebo jiný, který teda ty medvědy, který předváděli a vybírali na to peníze a který takzvaně tančili, tak ten způsob, jak se ten medvěd učil tančit, byl vlastně velmi krutej, protože ty medvíděta stavěli na rozžavený plech a oni byli nucený zvedat ty tlapy a takhle. Takže to je vlastně základ skrytej za tím takzvaným medvědím tancem. A tak to je ta druhá rovina toho názvu a vlastně ještě třetí, nebo to s tím souvisí, že řekněme, že mi připadá, že to, co se už jako dlouhodobě děje ve středu Evropy, že to střední Evropa, že to je jeden takový velký medvědí tanec čas od času, při nejmenším. A poslední dotaz už. Co byste chtěla vzkazat španělským čtenářům romanu? No tak na prvním místě určitě to, aby četli Jaroslava Haška, protože to stojí za to. Teď zase je bohužel Švejk ještě znova o něco aktuálnější. Takže to je jedna věc. Potom třeba i jinou českou literaturu, určitě se v ní těch věcí, které za to stojí, najde víc. A když si přečtou tu moji knížku, tak samozřejmě budu taky moc ráda. Děkuju moc krát. Taky děkuju.